Zdravíčko, jsem tady s dalším dílem, mapovacím. Tady jsem vydloubil mapy z rámečku, mám je sebou. Nejprve bych vám ukázal pár změn. Tohle je výsledek mých dvou těžebních výprav, každá asi 20 minut na úroveň 11, kde jsou diamanty a kopat pořád rovně. Když jsem něco slyšel ve zdi, tak jsem odbočil a vykopal nějakou jeskyni a tam to prohlídl. Takže tohle jsem nazbíral. Co šlo, to jsem těžil krumpáčem, který má štěstí 3, což znamená, že z toho vypadává víc. To znamená uhlí, rudit, diamanty a lapis. Tyhle, když se tím těží, tak z jedné kostky vypadne vlastně více kusů. Ty ostatní se přetavují, takže ty jsem těžil normálně tady. Účinnost, nerozbitnost. Už jsem přešel pomalu na diamantové nástroje, protože na těch kovových, na těch železných jsem si nacvičil, jak to je s těmi kouzly vlastně, co se dá spojovat a podobně, takže teď už mám trošku jistotu, tak jsem začal vyrábět diamantové, mám docela slušné, luk mám pěkný s bezedným toulcem, takže mi stačí jeden šíp, mám X7, z kostlivců jsem asi někde nazbíral po cestě. A tak dále, těch diamantů teda bylo víc, už jsou z toho ty nástroje i, takže jich bylo asi přes 30, což je docela v pohodě. No, ale dneska teda záměr je chodit po okolí a vyrábět mapy. Ty dvě původní mapy mám s sebou, abych se mohl podívat, že jsem mimo ně, a mám v plánu si vyrobit dalších X map. Možná 10, kolik se mi to vyjde. Tady je 5, tady by bylo dalších 5 a ještě by mi zbylo 6 míst na nějaké věci, co najdu. Takže jo, 10 map můžu vyrobit. Teď už mám dost materiálu, takže se dá blbnout do aleluja. Budu potřebovat papír a železo na ten kompas, který pak obložím a rudit, který pak obložím papírama. Takže zkusím si dřív vyrobit 10 kompasů. Což je rudit obložený železem. Jo. 16 kompasů by mi z tohohle vyšlo, takže já to ještě dám jich tady 9, 10, tak a teď stačí shift a mám 10 kompasů. A teď těch 10 kompasů obložím a to se obkládá, myslím, naplno papírem. Jo. Jenomže to vyrobím jenom 6 map. Takže si vyrobím těch 6 a ještě mi zbyly 4 kompasy a potřebuju víc papíru. 8 papíru na jeden a mám 2. Na 4 kompasy potřebuju 32 papíru tím pádem, takže ještě 30 papíru. Papír se dělá ze 3, takže mi stačí 10 cukrových třtin. Takže vyrobíme, aha, ještě jsou z toho 3, takže to bude, ježíš. 3x 15, myslím, ne? Jich bude 47, no, asi jo. Tak. A ne, to je vlastně úplně dokola kolem, no, to jsem tomu dal. Pojďte znova. Tak, výborně. A můžu vyrobit 4. Kam šli? Jo, mapa z toho vznikla. 10 map, výborně. A oni dokonce nezabírají místo, než se vlastně použijou. Aha, tak se na sebe hezky štosujou, takže papíry odložíme zde, mapu mám, železo a rudy zde. Tak, výbava na výpravu, mám jídlo, mám nářadí, nástroje, nějaké ty louče, mám mapy, kvelík s vodou pro jistotu, kdyby láva a dřevo, takže vzhůru na výpravu. Půjdu tedy tam daleko, jak jsem si vyzkoušel, že tam je ta třetí mapa funkční, to znamená až tam do toho údolíčka v lese, kde jsou ty cukrové třtiny, tam jsem si vyzkoumal, že začíná mapa číslo 3 a já si můžu pro jistotu tu mapu správnou vybrat. Otázka, která z nich to je. Je to snad tato? Ano, to je ona. Takže chci to přejít až mimo mapu. Šup, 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 šup. A nesmím se dívat na mapu, ona se mi zaclání do výhledu.
Tak, takže tady můžu aktivovat další mapu. Si myslím. Ajajajajaj, do cholery. Tak teď jsem aktivoval 4 mapy. To byla blbost, tam jsem si měl dát jenom tu jednu, co? Možná, že když bych použil tu další až jinde, ale to už asi ne, to už byl pravý klik, takže jsem to aktivoval. Tak mám ty 4 mapy stejné, ale to nevadí, protože já je pak ještě... Aha. Já je pak ještě upravím na mapy s větším rozlišením, takže ještě je využiju. Takže tady voda, musíme do vody, abych se dostal mimo. Jsem si mohl dát lodičku, no pozdě. Lodička příště, tak teď jsem mimo mapu. Takže teďka půjdu ke dnu, co? Když nebudu držet mezerník, blbý. Zkusím vzít další mapu. A co? Je to ta sama. Ještě k tomu nepořádně dokreslená. Dobře. Takže si opravdu vytáhnu jednu novou mapu. Nahoru stihnu to. Doufám. Ono to neutopím se okamžitě, ale začne mi to kousat a akorát to vyšlo. Takže teďka si dám další mapu. OK. A měl bych zkusit tamhle, jo, zpátky vlastně k mému domu, směrem. A pak vytáhnu další mapu, je tu velká voda, jak je vidět. Tak, už jsem mimo, že jo, ano. Takže vytáhnu další, problém je, že pak bude docela puclé, je asi... správně složit. Já jsem si měl odkládat ve správném pořadí. Tohle je ta jedna, tohle je ta další, pokud vím. Takže teď aktivujeme další. On mě záhadně otáčí každou chvíli. Jsem jinak otočen. Zajímavé. To je tam, že jo? No jo, no. To jsem zvědav, co z toho vznikne na zdi. Tady je nějaká džuzna. Pajong. Takže mapuju. Ještě kousek. Tady je zbytek mého velkopěstování cukrové trtiny. Trtina. K tomu. Takže můžu vytáhnout další mapu, už to je kulička. Mapu odložím v pořadí zde, ještě mám 4. Aktivuj se mapko, jo. Co je to červené, že by nějaká láva? Není to až, ne, to není až u té, aha, to je tam. Není to až... myslel jsem, že to je ta láva u... pouštního chrámu, ale ten je jiným směrem. Hele, lopata očarovaná, jak funguje na hlíně. Je to fajn, ale zároveň nebezpečné, když si člověk chce vykopat schody, tak má problém, protože většině to před sebou všecko drtí a schody, jo, hezky po jednom cvakat se nedaří. Už jsem moc daleko, aha, moc daleko, takhle, dobře. Takže tady někde bychom chtěli spíše tam se dostat. Co? Ať se zase vrátím. Jo. Takhle. Víc doprostřed. Tady je nějaký error s vodou. Je to dělá ta mapa. Kaš, už ne. Ještě kousek za vodou a tam zmáčknu další. Jak to tu vypadá pod vodou? Není tu nějaká jaskyňa? Nevypadá to, tam se vznáší olihně. Už se stmívá.
jsem mimo mapu, ještě kousíček. A už jsem mimo mapu. Dokonce i kaktusy tam jsou, co kostka to bod, takže zelené kostky jsou kaktusy. Ale to jsem nechtěl, tam je kostlivec, už se na mě chystá. Mapu do pořadí, novou mapu vložit, novou mapu aktivovat. Cool. Spousta vody. A teďka si zkoušíme můj nový skvělý luk. Netrefil, netrefil. Jo, jo. Pěkné. Pojďte XPčka. Tak a teď bych někde sem. Bude noční běhání, to bude trošku divoké, no. To byl pokus o schody a všecko to spadlo. Tak, kde jsem? Jo, myslím si, že jsem... Jo, hele. Co říkáte na můj kouzelný meč, pánové? Dva údery a hotovka. Takže myslím, že můžu aktivovat další mapu. A můžu zajít někam po poušti. To. Jo, měl bych se najíst. Použiju pavoučí očka. Já jsem z těch očí nějakej otrávenej. Hele je. Ten má dokonce sekirku, nebo co to má. To je vedoucí, manažer. Au. Tož asi tak. Co tady? A úspěšně mimo mapu. Je creepři, to jsem přehnal. Zkusíme to mečem. Utíkej. Bum, nebum. Pojď. A raz, dva, tři. Hotovo. Co? Tahle ta, jo, to už je, že mám další použít. To už není kam odložit a už poslední aktivovaná mapa a půjdem dom. Už je tma. Tam si je vyskládám, zjistím, které mi chybí nebo jak dál. Jo, tady ještě chybí dokreslit vrožku. Ten rožek je nedokreslený, takže budu muset ještě zajít kousek dál. Asi mezi creepery. Aby se mi to dokreslilo i tam v té části. Pojďte, no, pojďte do kaktusu, co jste chytří, nejste moc. Paráda, no, šikovný. Boom, tak. A co ty? Dobrý. A co pan zombík? Pozbíráme nějaký ten matroš. Tak. I kaktus, no dobře, vezmu si ho. Nevezmu, už ho nemám kam dát. Co mapa? Dokresleno? Jo, dokresleno. Slyším kostlivce? Asi? Ne, jestli to furt pletu to ovládání. Tak. Takže směr domů. A domů je někde tady. Jo, je tu kostlivec. Tak co, potrénuju dalekou střelbu. Šípu mám neomezeně. Až moc daleka, až do creepera někde. Jo. Víš? Nevíš. Nazdar creepe. Banzaj, banzaj, banzaj. A ještě jeden banzaj. Rovnou, jo? Tam dostal jednou žlukem, aha. Tady je pěkný ten. Metoda hrnaně. Tady je pěkný převis, ten jsem ještě ani předtím neviděl. Strávil jsem skoro celou sérii podzemí. Takže konečně trošku se rozhlídnout. Slyšel jsem ještě zombího, ten je nahoře. Tady je to pěkné. A kde bydlím? Tady je uhlí, kdybych potřeboval. Zombidlo a pavoučidlo.
Jo, dej si od kaktusu, no. Paráda. Teď jsem nějaký lehce zablouděný, mám pocit. Zkusím to s mapou číslo 1, jestli se nepletu, ano. Takže jo, takže jsem tu akorát daleko. Asi ještě mimo mapu zatím. Utíkej, utíkej, do vody ne. Utíkej, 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 utíkej. Kam to tady vede? Že by tam ta hromada už byla moje? No jasně, ještě ty. Kašlu na vás. No jo. Management. Kde jsem? Pořád se blížím, dobře. Jo, už je tu někde, co? Tak pojď, no, sice z tebe padá akorát maso, ale tak ty zkušenosti se hodí, když už na ně mám farmu. Nebouchej. Tak je hodný. Šikulka. Ojej. Bude po mně střílet? Bude. Ale umřel. Jak se zdá, pořád ještě nejsem doma. Pod vodou se ukrýt nedá. Leda tak před zvukem deště trošku. Tyjo, tady taková stěna, to je nedokreslené, ne? Zajímavě. Pískovcová stěna, to je celé pískovec. Lopata. Mega sekadla. Tak kde? Jo, já bloudím. Evidentně. To jsem blázen. X453, tak já jsem to přešel, protože si pamatuju, že X je kolem 900 tam někde, kde bydlím. Tak to jsem prozkoumal víc, než jsem chtěl asi. Někde jsem si to psal onehdá souřadnice zrovna. Takže se můžu z toho odpíchnout. Kde to mám? Kam jsem si to? 800 a minus 270 zhruba je Z-ko. To znamená tam a tam, takže někam tam. Tak jo, tak to vezmu vodou. Kdybych měl kompas, jeden si nechal, tak bych pomocí něj se mohl zorientovat. On ukazuje vždycky k tomu spawn pointu. Je, hele. Ten bouchne, no jasně. Hezky mě urychlil, pěkně jsem si zalítal. Fíha, tady je kotel. Kotel nepřátel. 520, 230, jo. Teď jdu zase nějak jinak. Mám pocit opačným. Jsem zmaten. Tady to svítí. Tam bude láva. Jo, jasně. Už vím, kde jsem. U našeho školního pozemku. A tady. Tohle jsem neobjevil vlastně ani tehdy. No ale domů. Počkat, kudy? Tady. Partia jde za mnou. Tady je náš školní experimentální. Tady je studna. Jo, už se pomalu rozednívá. Tak, uvidíme. Přijdu domů, vylepím mapy. Dám si oko zase. No jo,
už to přešlo. Tam jsou moje krávy v dáli. Jak jsou na tom, je jich dost. Je jich v skutku dostatek. Jo, jo. Já se zase jednou stavím s pšenicí, no, ale zatím není třeba. Je vás hromada. Tak. Jo, vlastně asi bude třeba, na ty rámečky potřebuju kůže. No, ale já se pokusím teda teďka s tím puclem to tady nějak správně na... tak ta je úplně jiná, to není ona. Co tahle navazuje? No, to by mohla být ona. Jo. Tak a teďka budu potřebovat takové 3-4 rámečky nejmíň. 6 kůží, tak to je dobrý. A kůže se obkládala tyčkama, jestli si dobře vzpomínám. To mi nevyjde ani na 2. Ne, tyčkama ne. Jo, to není kůže. To je zhnilé maso z toho, z zombíka. To tady odložím, ať se mi tu neplete. Takhle. No a kosti ze skeletovna a z pavouka, ne, z pavouka nítě. Střelný prach z creeperu, toho docela přibývá, z toho se pak dá vyrábět TNT a vybuchovat věci. Ale to se zas co. Tak, no, takže kůže a tyčky, jo, je to tak, z toho vyjde jeden rámeček, takže více tyček, tyčky jsou 2 prkna nad sebou, tralala, tyček spousta, kůže zpět, vyrobím si z toho všeho rámečky, dělám, pokud se mi vejdou, teda, jo, oni jsou štosovatelné, takže vejdou. Takže mám 6 rámečků, spousty map, ale z nich je část stejná. A budu muset ještě kopat. Pískovec, to je jak nůž máslem. Kope možná příliš rychle dokonce. Ale, no a je zas pryč ten druhý. Jsou pecky. Takže tam dám, připravím si rámečky tady. Takže tam dáme rámeček a teď musím najít mapu, která má hodně toho zeleného. Ta se teprve kreslí, je ta nenakreslená, protože tam jsem ještě nebyl. A co je ta první? Tahle by mohla pasovat tady. Když dám rámeček sem a sem tu mapu. Ne, to není ona. Dobře. Chci si v tom udělat pořádek. Ta je taky prázdná. To je ta, co sem je tam. Aha, tahle je načtená jenom z části. A taky nevím, kam patří. Ale není prázdná. Tak, pak máme tady tuhle. Ta by mohla... Že by? Tady? Jo. Jo, to je ten les, ano. Takže to je mapa číslo 3. Moc. To vždycky vysekne 2 prostě. Tak, takže to bych měl další mapu. Co tahle? Samá voda a trošku pevniny, ta bude tam. Jo. No. A co tu máme dále? Tahle. Puclíme. Tady asi ne. Vypadá to, že by mohla jít tahle mapa, nahoře má písek.
A dole kousek to asi nebude tam, ne. Takže ta nevím. Co tahle? Kousek zeleně, jo, ta bude tady. Paráda. Teď chybí něco s tou... To bude ono, že? Jap. No, hezky, hezky. Ale teď tu nevidím, tu už to nekreslí, tu tečku, zde stojíte. Zajímavé. Dobrá, a co mi ještě teda zbylo? Tahleta. Ta vypadá... Že nevím. Řekl bych, že možná tady, ale nějak se mi to nezdá. Ne. Taky nedokreslená vrožku ještě. Takže tam ne. A co tady? Taky ne. Další už nemám rámečky. Tak ta nevím zatím, kam patří. Samá poušť a troška vody. To je divné. Ale mohlo by to jít někam sem. Tam jsem asi nebyl. Co tohle je? No, tak taky nevím. Teče tady voda, ale tady asi ne. A tady taky ne. A co někde z druhé strany? Tady to nikde nenavazuje. Já jsem zašel asi někam dál ještě. Takže tyhle tři mapy. Tohle je podle mě... Jo, to je zdvojená tady ta. Tohle je ta mapa, která patří i k těm nenakresleným, protože to jsou všechno mapy ze stejného místa, akorát, že jsem je tam nevytáhl, takže jsou nenakreslené, ale už jsou dedikované na ty tři. Nevadí, já tu plácnu dvě mapy prostě tak jenom do rámečku zatím. A uvidíme, tyhle tři si schovám a tahle taky je ještě neznámá. Dal bych ji do rámečku, ale nemám na ní rámeček, takže si pak... No, ale tak mám dneska aspoň teda 6 čtverců mapy. Já budu ještě chodit a mapovat už asi bez kamery a tady pak už jenom uvidíte, jak se tu zvětšujou. Jak se tu zvětšuje mapa na zdi. Stromečky rostou po té, co jsem je od těch krajů sebral a zasadil do prostřed v rozestupech. Mezi nimi jedna kostka rozestup, jedna kostka volná vždycky. A rostou zběsile docela v pohodě. Že by to bylo ještě nahoru, tady to se dívám. Ne, to nepasuje. Otáčet to snad nejde, nemůže být otočená špatně. Předpokládám, že to prostě je otočené vždycky stejně. No, uvidím. Zajdu se ještě projít. Aha. Měl bych zajít dva bloky tady odsud, až za tu červenou věc, těsně za ní a tam si pustit mapu. A pak mi možná ty dvě někam už budou dávat smysl, že se napojí. Uvidím. Takže tady si odložím ty tři stejné mapy, co patří, nedají se na sebe, když jsou stejné, nedají. Ty tři si dám sem a tu jednu si dám schválně sem, protože ta je ještě jakoby unikátní. Mohl bych si vyrobit ještě další mapy, ale stejně nemám rámečky, tak já půjdu teďka za krávama. A 16, aby to bylo sudé číslo, namnožím je a pokiluju nějaké a dělám si ještě rámečky na mapy a budu prozkoumávat, ale pro dnešek už to je všechno. Zatím se mějte.